Pavle, gratulujeme teda. Ty těch trofejí máš teda spoustu, ale co pro tebe znamená tohleto dnešní? Děkuji za gratulaci, toto řadím snad úplně nejvýše, co se tady těchto ocenění mimo závod týkají. Jo, je to opravdu bomba pro mě. A když se té kariéře ohlídnej zpátky, i když ta kariéra ještě nekončí, tak co bys označil jako největší úspěch, třeba co dosáhl vlastně v životě? No ta loňská sezóna, to mistrovství světa, když se mi podařilo ve 2 závodech získat bronzovou medaili. Já jezdím mistrovství světa nějakých 15 let, nikdy se mi to nedařilo, končíval jsem kolikrát na 4. místech velmi těsně. V podstatě toto mi v té kariéře chybělo, toto jsem bojoval a proto jsem loni jel a bylo super, že se to podařilo. A je třeba ještě něco, co bys chtěl dosáhnout v té kariéře, co ještě ti chybí v té sbírce třeba, a to je ještě reálné? Reálně tak byla škoda loni, že to nevyšlo na celkové medailové umístění v tom mistrovství světa. Takže toto bylo, jeli se 3 závody, to se sčítalo, mě to úplně nejtěsnějším rozdílem nevyšlo. Skončil jsem 4. s rozdílem 1 bodu, takže ještě toto třeba, kdyby vyšlo, tak by to bylo fajn, ale když ne, tak já si myslím, že ta kariéra byla bohatá a nebudu toho litovat. A bike trial je poměrně vzácný sport, nebo takovej rozšířený. Co tě k tomu přivedlo, jak vlastně s tím začal, s tím sportem? To už je hodně dávno, já jsem začínal v 6 letech na kole. To byl do Česka přiveden jako nový sport, jmenovalo se to ještě cyklotrial, nebyl to bike trial, bylo to ještě pod záštitou Svazarmu a okresního domu pionýrů a mládeže hodně dávno a tehdy prostě kluci hráli fotbal, hráli hokej, jezdili normálně na kole a nám se s bráchou líbila tady ta disciplína, že byla jiná, bylo to něco jiného, bylo to úplně něco nového v Česku a takhle jsem začal a vydržel jsem u toho. Dneska už je to víc než 25 let. A ty jsi říkal, že je tam asi rozhodující hlava hlavně, tak co pro tebe je nejtěžší na tom natrénování a třeba jak dlouho je potřeba trénovat, aby se dosáhl takových úspěchů na té mezinárodní úrovni, řekněme? Tak ta hlava, to se dostává asi těma zkušenostma. Jo, když jsem měl 25 let a jezdil jsem na ty závody, tak jsem na tréninku byl vynikající, ale na závodech se to nedařilo přetavit. Jo, teďka je to, když jdu trénovat s mladýma klukama, tak jezdí třeba lepší věci, ale na závodě je porazím. Nedokážou si stanovit taktiku a prostě neodhadují svoje možnosti. A o tobě známe, že jsi všestranný sportovec, máš ale ty další sporty, tak třeba kterým sportovcem bys byl, nebo co bys dělal, kdybys nebyl bike trialista? Tak takhle jsem neuvažoval, strašně mě baví tenis, kterému se teďka věnuju ve volném čase. Baví mě jezdit na kole i normálně MTB. Určitě by mě bavila i silnice, ta je ale bohužel nebezpečnější, takže silniční kolo ani nemám a strašně rád mám i lyžování. A když jezdíš na tom MTBčku, teda nepřikáží ti trošku to sedlo tam? Ne, to je úplně jiný sport, já mám rád i tu jízdu tím terénem, i tu dřinu. Já strašně rád šlapu do kopců, když ze mě teče ten pod a cítím, že to něco přináší, mám rád i tu dřinu. A děkuju, teda se daří do budoucna. Díky.